viděl nikdo tady. Oni to mají patu? Oni to vlastně neviděl. Oni to mají patu, že viděl? Neviděl. A viděli jsme, jak byl chrát? Já jsem viděl všechno. A Rona se z toho udělal voda, že jo? To bylo dobrý. Teleportoval. Počítačů asi 50 000 příslušenství.
Do konce listopadu. 22. No a přitom kluci normálně jako jezdí a spravují jako techniku na poštách. To je tak mezi řečí. Ne? Já mám na barátu. Ne, to co má inventární číslo, ale oni to má skoro všechno. Máme do šroubky. Nářadí, takový ty sestavy, kompresory, všechno. Já jsem koukal, že jsi měl tohle krásný rohlík. My čtyři tam, takže... Oni mě hráli, že si z toho boleli oči. Hezky Marťas! Za Martina. Můžeš mít koupený lístky, začínají prodávat 1. října. Martina. Hezky Martina Martina. Hezky kučerka. To jsme Kučerka. To zajímavé, ale všichni se v tom týmu jmenují Kučerka. Sako? Ale to by bylo Sako nebo nebylo? My se tady nemůžeme dohodnout. Tam byl si Saku nebo ne? Ne, vidíš to, jak to říkal. Přesně, ne? Přesně, ne? Přesně, si hlavně nezapomeňte koupit lísky, ty kezky. Přesně, to bude tak Hele, zadní spoiler! Zadní spoiler v prdeli. Tak to budeme dělat. Když bych rád, když sem, tak bych to ne? Víš, že bych se do něj netrefil. Spálenej. Po tom turnaju už asi neuvidí. A budu privát. Všechno v HDčku a některý 3Dčka. To má fér až někdo vytvořit. To bude, musím stát. To bude mít do prdele.